bylo hodně nervózní, protože teď, když se člověk podívá na moji historii v singlech, tak podle mě tak půl roku jsem nevyhrála zápas. Takže jsem ráda, že se mi to teď povedlo. Vlastně minulý týden jsem tady nezahrála úplně dobrý zápas, mezi tím jsem byla nějaká nemocná a necítila jsem se vůbec dobře ani v tréninkách. A za začátku zápasu to bylo takový, že pár dobrých úderů, pár špatných, takový nahoru, dolů a určitě to bylo strašně nervózní, ale jsem ráda, že se mi to povedlo vyhrát a ještě ve dvou setech. Co bylo podle vás taky rozhodující moment toho zápasu? Tak určitě v tom prvním setu, kdy to bylo 4-4, ona servis 40-15 a ona nahraný balón, zabíjela mi to do backendu, já jsem trefila stranu, prohodila se mi tohle a pak jsem jí vlastně breakla, udělala jsem set, takže tohle byl určitě moment toho prvního setu. V tom druhém setu určitě to, že jsem to otočila za stavu vlastně 3-5 a dotáhla jsem to do tiebreaku, tiebreak už jenom po pár míčích. Minulý rok jste tu vyhráli první turnaj Empire Women's Indoor, takže ty ambice jsou podobné i tento rok? Jak jsem říkala, moc moje ambice je teď ze zápasu na zápas. Já jsem šťastná, že jsem dneska vyhrála první kolo a těším se, že si zítra můžu zahrát konečně jako dva zápasy po sobě. Na další zápas a uvidíme, já se soustředím vyloženě. Mám radost každého míče vyhraného. A ako strávíte čas do dalšího zápasu, do zajtra? Myslím si, že jdu teď konce vystrečovat, pak nějaká dobrá véča a určitě spánek.